Vážená poroto, milí posluchači, jmenuji se Ondřej Zapadlo a studuji na gymnáziu Jakuba Škody v Přerově. Dnes vám představím svou práci s názvem Konstrukce modulu lanové dráhy s pevně přechyceným unašečem. Nejdříve si řekneme, jaké byly hlavní cíle mé práce a proč jsem se rozhodl právě pro tento projekt. Poté vám představím principy fungování lanové dráhy, včetně její konstrukce a použitých technologií. Podíváme se detailně na klíčové části modelu, především stanice, sedačkové montáže a kladkové podpěry. Zhodnotím, jak se mi podařilo naplnit stanovené cíle a ukážu vám výsledky, včetně spolehlivosti celého systému. Nakonec se zmíním o budoucích plánech. Hlavním cílem bylo vytvořit funkční model lanové dráhy, který by se mohl stát nejen ukázkovým projektem, ale i inspirací pro další modeláře. Snahou bylo minimalizovat závažné poruchy, protože jakékoliv selhání by mohlo poškodit nejen model, ale i jeho okolí. Dalším klíčovým bodem bylo co největší využití 3D tisku, který snižuje náklady a zjednodušuje výrobu součástek. 3D tisk navíc otevírá cestu k širšímu sdílení modelů na online platformách. A konečně, práce mi měla přinést nové znalosti ke softwaru a navrhování strojních konstrukcí. Začínal jsem s minimálními zkušenostmi, ale během projektu jsem se v této oblasti výrazně zdokonalil. Model využívá jediné lano, které plní jak nosnou, tak i tlačnou funkci. Kvůli nutné ohybnosti je použito nekovové lano o průměru přibližně 2,8 mm, které je běžně dostupné pro rolety. Unašeče se dělí na dva typy. Odpojitelné a pevně přichycené. V této práci je využit pevně přichycený unašeč, který není možný při běžné provozu lana odpojit. Na lanovce nebylo použito žádné pevné měřítko. Hlavním důvodem je absence veřejně dostupné dokumentace s přesnými technickými rozměry, ale také snaha zjednodušit výrobu modelu. Přibližné měřítko projektu je 1:25. Lanové dráhy mají stanice dvou typů. Pohonnou a vratnou. Pohonná stanice obsahuje motor a elektroniku ovládání dráhy. Vratná stanice jen obrací lano do zpětného směru. Oba typy stanic jsou upevněny k napínací montáži s rozsahem 61 mm, se kterou je lano napnuto na optimální úroveň. Napínací montáž je navržena tak, aby minimalizovala nežádoucí pohyby a zajišťovala stabilní provoz lanovky. Ladovnice je doplněna pomocnou kolejnicí, která zabraňuje náklonu sedačkových montáží. Ladovnice je uchycena obou straně. Toto řešení vytvořilo několik konstrukčních problémů. Sedačková montáž se skládá ze 3 částí. Z unašeče, sedačkového ramene a samotné sedačky. Unašeč je navržen s důrazem na maximální spolehlivost. Proto má klešťinu se speciální vnitřní konstrukcí, která ale umožňuje pouze jedno přichycení na lano bez ztráty pevnosti. Kladkové podpěry se použijí pro změnu sklonu lana. Existuje více typů, avšak v této práci jsou využity pouze 2 základní. Tlačné kladkové baterie, které sklon lana zvyšují, a nosné kladkové baterie, které sklon lana snižují nebo lano pouze podpírají. Podpěry obsahují mezistaniční dvojkladky, ve kterých nejsou využity klasická ložiska, ale ložiskové jehly v roli kluzních ložisek. Ložiskové jehly umožňují stejně kvalitní otáčení jako ložiska za výrazně nižší cenu. Celkově hodnotím práci jako velmi úspěšnou a přínosnou. Během práce jsem se výrazně zlepšil v navrhování a konstrukci pomocí CAD softwaru a 3D tisku. Model lanovky funguje bez problémů v mém pokoji. Od února překročila doba bezproblémového chodu 200 hodin. Tento výsledek přičítám nejen mému návrhu, ale také pravidelným údržbám. Další výzvou by mohla být konstrukce lanové dráhy s odpojitelným unašečem, který se při průjezdu stanicí uvolní. Další možností je technologie s nosným lanem pro přepravu nákladu. Je však možné výrazně zlepšit i současný typ lanovky, například zjednodušení výrobního procesu kladek, který je časově náročný. Během tvorby se také ukázalo, že by bylo velmi vhodné navrhnout systém s jednostranným uchycením lanovnice. Modely a soubory jsou již zveřejněny na platformě Printables pod licencí Creative Commons. Plánuji přidání detailních instrukcí v angličtině, které mohou rozšířit dostupnost i pro zahraniční zájemce.